Vystudoval JAMU v Brně, po studiích nastoupil nejprve do divadla v Chebu. Pak působil několik let v Hradci Králové, kde na sebe v roce 1982 upozornil režii Romea a Julie, která byla považována za poněkud divokou. Od roku 1984 pracoval v pražském realistickém divadle. Dvakrát získal cenu Českého literárního fondu za režii. V roce 1985 za inscenaci Čáry na dlani a v roce 1988 za inscenaci Merlin a neb pustá zem. Ve druhé polovině 80. let začal hostovat v Národním divadle. V roce 1990 do něj nastoupil jako kmenový režisér a například zde režíroval hry ze života hmyzu, Bratří Čapků, Goldonyho Mirandolínu a Gogolovu ženitbu. Režíroval zde také vlastní dramatizaci románu Bratří Mrštíků Rok na vsi. Inscenace získala v 1993 cenu Alfréda Radoka za inscenaci roku. V roce 1996 se stal uměleckým šéfem Davidského divadla, kam tehdy přivedl celý svůj absolventský ročník z domu. Zde režíroval většinu inscenací, ale uvedl zde i vlastní hry a v roce 2002 získal cenu Alfréda Radoka v kategorii Talent roku za stvárnění postavy otce v Zelenkově autorské inscenaci Příběhy obyčejného šílenství. Za dobu jeho uměleckého vedení 1996 až 2014 Davidské divadlo získalo řadu prestižních ocenění. V současnosti působí v uměleckém souboru divadla jako herec a režisér. Jde o vysokoškolského pedagoga. Od roku 2004 je habilitován jakožto docent na pražské DAMU. V roce 2013 režíroval svůj první celovečerní film. K němuž napsal spolu s Lubomírem Smékalem i scénář s názvem Díra u Hanušovic. Film měl distribuční premiéru 24. července 2014. V roce 2015 dokončil opět ve spolupráci se Smékalem scénář ke svému druhému filmu Kvarteto. Jehož natáčení bylo naplánováno na léto 2016.